aby si prežil. Len tak sa díval a nič nezmenil, s jedinou vierou, jedinou menou, jediným autom a jedinou ženou. Názory prídu a ostávajú, počase ďalej sa rozchádzajú. Škoda je prežiť v jedinej štvrti, keď cítiš, že ťa život neškrtí. A už je to tu a tak neváhaj ani minútu, máš dôvod konečne z tohto mesta teraz vypadnúť. Čo na tom, keď ťa opustí návyk, alebo posteľ, alebo jazyk? Nič nie je stopro, nič nie je isté. Podstatné je, že nechceš to isté. Zmena je život a život je pes. Čo bolo včera, neplatí dnes. Každý deň získa, že len niečo nové. Jedného dňa si ti rane gnoje. A už je to tu a tak neváhaj ani minútu, máš dôvod konečne z tohto mesta teraz vypadnúť. A už je to tu a tak nečakaj ani minútu, máš dôvod konečne z tejto diery navždy vypadnúť. Vítejte u hasičské přestřelky. Připravil jsem si pro nás pár členů 3 otázky a nebudu to zdržovat, pojďme se tam kouknout. Jak bys si zhodnotil sezónu 2015? Sezónu 2015 bych zhodnotil docela dobře. Propadák. Hele, začátek jsme našli jako pěkný, to jsme udělali letku jako pěknou. Ale pak, ty vole, to jsme... Tak určitě byla skvělá, mohla být lepší, než loňská byla určitě lepší. Udělali jsme velký změny prostě. Na naše poměry jako slabší začátek a konec vynikající. Na to, že se u nás v týmu vystřídalo plno lidí, tak si myslím, že jsme dopadli dobře. Teď se konečně ke konci sezóny ten tým udělal stabilní. Máme stále problémy se sestavou, kdy furt nás podporují kluci z Bčka, za to jim děkujeme, i jiní nás podporovali, že jo. Prostě je to dobrá parta. Nějaký ty časy mohly být určitě lepší. Možná tu přípravu jsme trošku podcenili v průběhu. Nejlepší čas jsme měli teda 19, což jako to bylo docela v pohodě. Ale jinak konec. No, zběhli jsme letos 18,76. Tak u mě. Že rekord kávský, že jo? Kompletně český 17. místo a v Krumlovský 5. Asi taková je vždycky lepší, no. To... Nás to začne bavit, no a pak už to končí, no. Baví tě hasičina? No, hasičina mě hodně baví, protože je to konečně sport o pořádným adrenalinu. Hasičina jako sport, pro mě spíš zábava. Já to beru spíš jako sport. Hasičina mě baví. Jak kdy a jak co, to. Je to můj jediný koníček. No tak asi jinak bych to nedělal, ne? Jinak jsem mohl koukat okna na vás, vole. Určitě bych v tom chtěl pokračovat, dokud to půjde. Máme super tým, super rodina tady. Bylo by to možná lepší, kdyby byla podpora od ostatních kluků. Musíme furt bojovat a makat. Asi tak. Jak vidíš další sezónu 2016? Sezónu 2016 samozřejmě bychom mohli zlepšit, lepší časy. Prostě všechno šlo dopředu rychleji, zadek máme perfektní. Tak určitě vidím dobře, protože budeme chtít být ještě lepší, že jo? To musíme vyšvihnout, to musíme předběhnout Ačko, chlump. Musím zmínit, že jsme nevyhráli nikdy o Českou hasičskou ligu a je to můj sen. Příště budeme běhat stejně. Porazíme kluky, ať mají inspiraci nějakou. Chci určitě s celým týmem. Hlavně sebe na Bčkách, abych byl ještě rychlejší, abych to víc roztahoval.
chtělo by to buď kluky z Bčka podpoříme, myslím, že na to mají časem. Musíme být, vole, úplně nejlepší, vole, hoši. Možná i my, uvidíme, chtělo by to pár kluků přidat hlavně. Do 10. místa bychom mohli být český a vyhrát Krumlovskou. To je cíl do příštího roku. Tak jste to viděli právě odpovědi naší hasičské kailovské přestřelky, no a teď uvidíme, co nám přichystá sezóna 2016. Čau. A je odstartováno. Pěkný koš. Trošku se nám tady zdržel Bčkař, ale už letí dopředu. Jinak dopředu zatím všechno dobře rozběhnuto. A co proudy? A co proudy? Voda. No, 19, 10, 19 a nějaký drobný. Takže počkáme si na verdikt rozhodčích. Kailovské Ačko se započeným borcem z Chlumán P. A je odstartováno. Míra Hrdlička už to tam pálí dopředu, ten stroj mu tam frčí. Co proudaři, levý, pravý proud. Pod 17 výstřih. 18.03 se Střelíno vpravo a 18.76 výsledný čas. No nádherák pro kluky. Kailovské Ačko se raduje. Velmi pěkný čas. Kluci z Kailovského Bčka jim přišli poblahopřát. Výborný. Pokud se nemýlím, je to jejich nejlepší letošní čas. Pojď, Káčo! Sedí! Hlavně se nedotýkej. A těmi se stávají v tuhle chvíli Bčko Skájová, Jasánek, Vladan, Jarin, Vlčí muž a s traktorem nevím, jak vy naplníte to svoje heslo tady.
Nastartováno. Akce. Mohli jste vidět? Ne. Počkej. Prostě chci, vole, do cíle, aby jsme měli lepší časy a umístili se do prdele nikde vejš, ne? Ty to řekni slušně. Sezona 2015 se docela vydařila. Tak to zkus znova, prosím tě. To si ze mě děláte prdel. Dělej. Znova. Ještě. Dovolil jsem si pár sledů. Ne, jakoby dovolit 3 otázky, jak bych to řekl. Počkej, jak to řekl? Dovolil jsem se, počkej ticho. Dovolil jsem se našich pár členů zeptat na 3 otázky, které tam šlo. A teď se teda pojďme rovnou podívat do té jejich chlastárny. Asi čárny. Jen do toho jebni kladivem. Co to je? Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Ich lieb dich nicht, du liebst mich nicht. Und jetzt sind wir endlich fertig.